Takže jen abyste se navykli, úvod bude, až začnu hrát. Nejdřív vám řeknu takový krátký story. Dneska v práci okolo 9 mě napadlo, že bych mohl udělat unboxing s tím úžasným mobilem. Jo, který má tak absolutně kvalitu úplně na hovno. A pak jsem si uvědomil, že to chci dělat mobilem. Takže to nebyl dobrý nápad, ani kdo mi píše na TS-ku. Nevadí. A jo, takže jsem vzal mobil, něco spatlal. Není to unboxing, je to retardovaně krátký video. Jenom tak na začátek videa celýho. A jo, to je všechno. Takže dneska okolo 3 odpoledne jsem přišel domů. Vzal svůj velký balík a něžně ho položil na stůl. Jo. Musel jsem vzít svůj nůž na otvírání balíku. Abych to mohl otevřít. A jo, tady to otvírám. Jen tak, pro ukázku. A vůbec nevím, proč jsem to dělal, toto video. Jo, jo, přesně tak. Jo, tady byla krabička. A krabice, samozřejmě to bylo, když jste otevřeli chipsy, prostě krabice a polovina prázdná. Prostě nic tam nebylo, jo. A tady ještě krabička. Další. A nakonec tam byl artbook, který byl dost pěkný, ale moje kamera, teda mobil, ho nepobral, takže jsem to jenom takhle zrychlil, možná fotky udělám, nevím ještě, když tak budu na konci videa, jo, a to je všechno. What's that now? Don't like the cold? Can't stand today. We have a ritual to perform, you and I. Here. Wear this. It belonged to my daughter. Today, I speak your name, girl. But will the goddess speak it back? Normally, it would be the mother who declares, if you had one. The whole village would attend, and matriarchs perform the ritual, but we are outcasts. Even so, we keep the tribe's rituals. Otherwise, we might become like the faithless old ones who turned their backs on the goddess. But their wickedness doomed them. To us, were left the splendors of creation, beasts of air, water, earth, and steel. It is one thing to hunt a beast, another to hunt a machine. You must be humble. Respect their power. I will teach you this one day. What is she doing here? Does she mean to forbid the ritual?
No, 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 off your knees. It's nearly time. And yes, you may speak to me. You came to bless the naming. Have not 6 months gone by since we entrusted her to you? But we are outcasts. You by choice, and she, well... I am a high matriarch, Rost. I bless whom I choose. Then you honor us. Yes, yes, now go, and be ready to declare. Go! All Mother, this child needs a name by which to know her. That your love may warm her life as the rising sun warms all the earth. Speak her name! Aloy! And so her name is blessed. Stop this at once! What have you done? I've blessed the naming of a child. Stubborn woman, you call that curse a child? What did she tell you about his birth, outcast? Answer! I've done only what you asked. To raise it, yes. We said nothing of love. Enough. And you, blessing its name like it was one of the... I know my duty to them. Tribe. And to you. Without consultation. I'm here. And wherever you go, I will follow. Takže ahoj lidi, já vás vítám u nové hry Horizon Zero Dawn, na kterou jsem se strašně těšil. Strašně. Za začátku jsme dělali intro a ještě jedno divný sestříhaný video, který jsem nechtěl dělat. A jo, jo, já to nebudu zdržovat vůbec, ale já se dneska posím do hry a akrát bych chtěl říct, že PlayStation má limit na 15 minut, aspoň já si to myslím, takže doufám, že v tom nebude takový bordel. A já nebudu mít v tom bordel, protože nahrávám zvuk a video zvlášť. Takže asi tak a hru si hodím na normal, hard. A nevím, já jsem na PSK hodně dlouho nehrál, takže ani nevím, jak mi to půjde, takže já to dám asi na normal, protože nechci umírat pořád. Jo, to dává smysl. Takže jo, jdeme na normal a jdeme na to. Já bych si chtěl omluvit na chvilku, že se mi nepodařilo se synchronizovat zvuk z mikrofonu, který jsem nahrával přes kompu a video z PSek. Není to úplně hrozný, ale nesedí to úplně tak, jak by mělo, což mě docela štve. Jo. A to je fakt špatný. No nicméně v dalším videu se to zkusím fixnout, nebo se to pokusím fixnout, snad to půjde. Jo. Oh, that's a lot of berries. You're quite the gatherer, aren't you, little Bast? Now go and see if you can find some more, hmm? Well done, that's a good boy. Children, come with me. She's an outcast, to be shunned. There. Oh, come on. There. Ah!
A už hrajem za mladou Aloy. Aloy. Frost! Asi tak nějak, jo. Asi jo. A zahučeli jsme někam do jeskyně a já musím najít východ a ta hra strašně zve a já neslyším ani sám sebe, takže to pak budu muset vychytat, ještě že to nahrávám zvlášť ten zvuk. A já doufám, že mě potom PlayStation upozorní, až se přestane nahrávat video, protože bych nechtěl tady natáčet a nevědět o tom, že nenatáčím, takže asi tak, okej, okej. OK, kostičko. Jo. OK. Looks tight, but I can get through. This is one of the old places. Ross said never go in places like this. But I have to find a way out. Okay. Find it. Nebo jo, po schodech nahoru. Okay. Dobré. Dobrý. Okay, co to je? Jo. Dobrý. Tak asi nic. Another door. Close. Who can help? How do I get it open? Mám se vrátit zpátky, nebo ne? Ne, mám jít semka. Tady k tomu. Okej. Aha. Dobrý. A co dál? Changed color. Co, otevři ty dveře?
pomocí nějakého puzzlu, nebo jestli to byl puzzle. Ok, to asi nebude nějaký extra puzzle. Aby, tady tam nebyl žádný puzzle, jenom jsem si za chvilku myslel, že to bude puzzle, protože to tak trošku vypadalo na puzzle. Jo. Proč prostě říkám OK? A vůbec nevím, co říkat. Okay, to jsem nechtěl. You think I want it this way? It's the best I can do. He's right behind you. Hi! Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. Look, Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right? Sure we can. Show me. Show me again. I can do. He's right behind you. Hi! Hi. Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. Look, Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right? Sure we can. Birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. Nice. Okay. Protáhnu. A půjdu dál touhle divnou jeskyní. Nahodu. Why did they die here? He found me. They found me. Nice, našel, takže my jsme našli východ. Nice. My jsme mohli ven. Come, girl. Take my hand. You don't belong down there. Come. Nice. Oh, ten nás vytáhl úplně na pána. Já se omluvám, že nemluvím tolik, ale já nevím, co k tomu říkat vůbec té hře. What is that on your face? Nothing. Did you find it down there? No. Give it to me. Já nám to chce sebrat? No. Aloy, such things are dangerous. No! Well, if you're gonna go sneaking away from home, you'll need to know how to survive in the wild. Come, Aloy. Home now. But starting tomorrow, learn to hunt. Okay, nevím, jak dlouho natáčím, ale doufám, že to ještě natáčí. Nice. Okay, malej luk. O, to je hustý. And enough muttering to that plaything. We descend to the valley now. Follow. The wilds can be dangerous, Aloy. You will need to stay close and do as I say.
I know. Now, you're still scratched up from that fall you took yesterday. So let's start there. Take this medicine pouch. I'll show you how to fill it. See this plant over here? It's called Southbrush. Ta grafika vypadá tak úžasně. Počkej. Já to seberu. Neboj. Seberu to. Nice. Good. Now eat the berries. To vypadá úplně luxusně. Cože mám udělat? Jo. They may taste bitter, but they can save your life. Always keep your pouch full of medicinal berries, flowers, and plants. What the fuck? Where are we? This valley jsem teďka is začal a ta grafika je úplně... Embrace. Nice. The Nora tribe watches these lands and keeps out the most dangerous machines. Usually. Further downriver, we'll find a herd of machines, and I will teach you how to hunt. Are they dangerous? All machines are dangerous, Aloy. Their power must be respected. But I will be beside you. I doufám, že hnedka nechcípnu, jak dojde na akci. Aloy, a machine's coming. Crouch and follow me into the tall grass. Yep. There. Now stay low. Little one. No, Aloy. Such machines are called watchers. You must learn to avoid their gaze. If you are to survive in the wilds, I will show you. Listen close. Oh. Omlouvám se, na chvilku to vypadlo, protože se mi ukázalo, že to přestalo nahrávat, takže aspoň se to ukáže, teď už to vím. A jo, teď momentálně se kreuje vysoký trávě před těma, dejme tomu hlídkama. Nice, to vypadá úplně luxusně ta hra. Já fakt nevím, co mám říkat, protože... That's the last of it. A teď mi dej ten luk a já chci střílet. No, fuck. Dobrý. You did well. They didn't see or hear you. Now stay close. That herd should be just ahead. Ignore him. Dobrý, jdem dál. But why is he up there? Okay. Co to je za opici? He's smiling at us. Teb! Get back where you belong! Teb! Where are you? Ignore him. We are outcasts and he is of the tribe. Maybe he doesn't like the tribe. And he is a fool. Come now, let's find that herd. Follow. Okay. There. Okay. See them? These are called striders. Them down. Já už chci něco zastřelit. Ha, get! Nevím proč. Z trošku akce. Why'd you chase them off? To show you how some machines startle easily if they detect you and run away. They're best approached by stealth. Don't worry. We'll catch up with them further down the valley. You'll see. Oh. Now, I want you to find some rocks that fit the cup of your hand. Why?
Do as I say, Aloy, and gather the rocks. I will show you how to use them. Co to je? Those will do. Follow. Mám shooter, nice. Mám shooter. Okay, pozbírám ty shootery, neboj. Vše sbírám. Budu házet shootery, ne? Bez tak jo. O co, že jo? Kečička! Dobrý. Stop wasting time. There's the herd. All right, it's time to throw some rocks. But rocks can't hurt machines, right? No, but they can distract them, draw them into traps. Like that watcher over there. They must be dealt with. Warn the herd and send them running before we get in range. Warn them? How? The machines speak to each other, Aloy, unless they are first silenced. Now you stay here on the ridge. On my signal, throw rocks and draw the watcher over to me. Wait for my signal. Aloy, throw a rock near me. Throw a rock to draw the watcher towards me. Aim. Jo. Aloy, throw a rock near me. Poblíž tobě. Aloy, throw a rock near me. Ten to udělal. Aloy, throw a rock near me. Počka, jsem vypadl na něj, nebo jo? Throw a rock to draw the watcher towards me. Hold, aim. There. Come, girl, it's safe now. Oh, who's up there? Harvest the kill so I can teach you how to make arrows. Good. Now, gather stalks of ridgewood from the plants. Ta grafika, tohle byl luxusní hra, jak svině. Hold. Take all. Use the stalks as arrow shafts and metal shards for arrowheads. Dobře. Naučíme se vyrábět si šípy. Never run out of arrows if you know how to craft what you need. Let's put those arrows to use. Follow. Craft. Nice. Here. Stay low in the grass and be quiet. It's time to make your first kill, Aloy. Strider, one of the weaker machines, but even a weak machine can kill a hunter if she's careless. You must study your prey. Its hide is thick, but there are spots where it is vulnerable. Like its eye. Can you guess another? How did you guess that? The device. It showed me. That plaything? Stop playing games. Now, take down that strider. Target the eye or the canister. And if it charges, be ready to roll out of the way. Again! Keep firing!
You did well today, but you have much to learn. Tomorrow, we train again. Dostal jsem ho? That boy. The one running the brave trails. Okay. Follow Eloy. Quick. Vezmu všechen loot a... Nice. Stop telling stories. I'm not. I can sneak through. You will not. Takže situace je taková, že jsem dole bez luku a jo, nice. A jo, tohle ho poskenuje a pak vidím, kudy půjde, že? Je. Točí a půjde spát. A já tady stopnu nahrávání a pustím ho znovu, protože nevím, kolik minut mi zbývá. Jestli to nevadí, tak snad ne. Okay. Oh no. A jsem zpátky. Takže tímhle dešku. Dobře. Čeká co? Jo, to je cesta ukázaná kudy jdou. Okay. Okay, asi jsem mrtvej. Ná. Dobrý, jo. No. That watcher saw me. Co to neviděl tamhle nebo co? Počkat. A dělám něco špatně, něco hodně špatně. Je to hodně špatně. Musím se dělat i na ty ostatní očividně, nejenom na to jedno, co je tady vepředu.
ten bude tady, otočí se tamhle a tam ten. Ten čumí teda směrem na mě momentálně. Okej, běž, potvoro. Běž. Oh no. That watcher saw me. Tam a ten teď na mě nečumí, ne? Cože? Takže já nesmím běhat? Já nevím, jak to, že mě viděl? Bože, tohle je špatný. Dá se nějakým dělat, nebo já nevím. Tak nevím. Okay, takže zase. Se otočí a půjde spát. Jo, měl by. A on je tady ještě nějaký jiný. Já tam naproti byl jeden, ne? To já teďka nevidím. Jsem tady kam teďka. Zpátky. Jo. Tak já počkám, až projde. Ne, nejde zpátky, ale nevím, ne, nebo ne. Okej, okay, tak já jdu na druhou stranu, doufám, že mě neuviděj. Prosím. Okej, okay, nice. Tady, vezmu si klacky. Tady si můžu tuhle bylinku. Teď potřebuju na druhou stranu. Zpátky půjde, ne? Jo. Já počkám, až projde, kam až půjde. Jdem tamhle, to se jako na druhé straně asi. A počkám, až půjde na druhou stranu. Almost there. Víš? Tam jdeš zpátky, pojď hezky zpátky. Dobrý, já to projdu. Tady vezmu další klacky. Hej! Za ním. How do you know to avoid?
them. Vlastně pojď za mnou, já jsem vůbec neuzal několikrát. Projde přímo před náma. Zastaví se tam nebo pojde dokola? Já jsem totální hacker. Až se zase dostavím, tak půjdu dál. Jdeš podvora. Pojď. Jsou hacky, kamaráde. Těžký hacky. Jdeš pryč. Pojď. So, it is no plaything. Oh, trofej jsem dostal. Nice. Oh, mother, bless that girl. Bless you both. Boy! She saved me. I just wanted... Boy! Seal your lips! They are outcasts, both. And she is motherless. Come now. Back to Mother's heart. And you. That boy should not have spoken to us. It's against tribal law. We'll go home now. Follow. I know the way. Dostal, dobrý go. Stay away, no mother. Motherfucker. Slash recta. Půjdem po sobě hled kameny. Bleeding. Let me have a look. Knockujem to. Here, hold still. I'll get it. Why? Why am I an outcast? Aloy, this is not the time. Who was my mother? Aloy, I've told you before, that's not for us to know. You were just a newborn when the matriarchs brought you to me. So the matriarchs, they know? It's not so simple. But they know. Aloy, we are outcasts. So how do I make them tell me? The matriarchs? There is a way, perhaps. So tell me. It would be dangerous. How? It would take years of training. I don't care.
How do I do it? Tell me! The proving. The tribe's rite of passage held every year. Those who pass become braves. But to the one who wins, the matriarchs grant a boon. A boon? Yes, whatever the winner wants. Then I'll do it. Whatever it takes. I'll win the proving. I see. We'd best get started then. Your training will be hard. And it will take years. Start training? Yes. Follow. Days before the proving and he goes off without me? He wouldn't do that. Asi mohli to na chvíli padlo. Prostě se to přestalo nahrávat a musím zjistit, jestli to nahrávat jenom po 15 minut nebo ne. Já jsem to když na PSK ještě se nahrával. A omlouvám se. A jo, já to tady ukončím, tenhle part první, protože to půjdu se stříhat a dát nějak dokupy, doufám, že se všechno nahrálo. Nebo aspoň na ty části, než to vypadlo vždycky. A jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, rozhodně bude další, tahle hra je úplně dechberoucí a neskutečně jsem se na ní těšil, takže určitě načtu další. Omlouvám se trošku za svůj komentář, ten byl hodně slabý. Ale já vůbec nevěděl, jak komentovat ten začátek hry, takový ten prequel, já nevím, jak bych to řekl, prostě ten začátek hry. A jo, prostě ta hra je úžasná. Graficky, animace, příběh zatím dobrý, zatím toho moc nevím ohledně příběhu, ale zatím v pohodě. Takže jo, já doufám, že se vám teda video líbilo, když tady dejte odběr, like, co chcete, klidně dislike, mě to je jedno. A zatím se mějte.